pardon, 165 kg naložíme pro Jakuba Kalouku z Extrema Roda Praha. Po něm se připraví František David Easyletter. Čínka připravená jako chalotka, 165 kg. Pokus platný, 170 kg připravíme pro Františka Kružíka z Bavu Klingu Jihlava. Po něm se připraví David Easyletter a Václav Petr Michl. Činka připravená, František Kruží, 170 kg. Pokus platný, si 0. 172,5 kg naložíme pro Davida Easyvetra z Kolbert klubu SSK Vítkovice. Po něm se připraví Václav Petr Michl a Ladislav Přibylý. Činka připravená, David Easyvetr, 172,5 kg. A pokus bohužel neplatný. 185 kg připravíme pro Václava Petrmichla ze Sportingu APIS Praha. Po něm se připraví Ladislav Přibylík a Jan Strouhal. Činka připravená, Václav Petr Michl, 185 kg. Pokus platný, 3-0. 185 kg zůstává na čince pro Ladislava Přibylíka. Činka připravený? Není připravený, není připravený. Nyní je činka připravená, Ladislav Přibylík, 185 kg. Bohužel neplatný pokus. 190 kg připravíme pro Jana Strouhala ze Sokolu Pohořelice. Po něm se připraví Matej Ferianc a Lukáš Kovařík. Čím
Jirka Připravená, Jan Strouhal 190 kg. Marek Žák. Čínka připravená, Matej Ferianc, 205 kg. Připravená Lukáš Kovařík, 205 kg. Připravíme pro rekordní pokus Tomáše Lacka z Teje Svitavy. 210 kg. Nakladači má tam výšku stranu 9. Ano, dobře. Došlo totiž na poslední chvíli nahlášené změny výšky stojanů. 210 kg má Čínka připravená Tomáš Lacko. Pokus o národní rekord v kategorii muži do 74 kg. Čeká je připravená Martin Štopl, 155 kg.
Vápný, Synova. 165 kg připravíme pro Petra Svačinu, Sixty Marina Praha. Po něm se připraví Jakub Chaloupka a Miroslav Cabán. Čika připravená, Petr Svačina, 165 kg. Kilogramů připravíme pro Jakuba Chaloupku z Xtreme Arena Praha. Po něm se připraví Miroslav Cabán a David Easyletter. Činka připravená, Jakub Chaloupka, 167,5. Připravená Ladislav Přibilík,
185 kg. Připravená Václav Petr Michl, 200 kg. Thank you.
Jirka připravená, Tomáš Lacko, rekordní pokus, 215 kg. Naložíme pro Marka Žáka z Olympia Zlín. Bude to pokus o národní rekord mužů do 83 kg. Čeká připravená Marek Žák, 240 kg. Rekordní pokus. Rekordní pokus nejtěžší před hraní části.